na Eurocity číslo 335, linky F7, dopravce České dráhy do stanice Tábor, České Budějovice a Sumerau s odjezdem ve 14 hodin 21 minut je přistaven na nástupišti číslo 5, jižní část. Prosím pozor, vlak z důvodu výluky ukončí výstup ve stanici Sumerau. Cestující jedoucí do stanic v úseku Freistadt a Lilhaufamo použijí náhradní autobusovou dopravu ze stanice Rybník. Sledujte informace dopravce. The Eurocity train number 335, service EX7, operated by České dráhy do Tábor, České Budějovice and Sumerau, departing at 14:21, is ready at platform number 5, south section. Osobní vlak číslo 8844, linky S7, dopravce České dráhy do stanice Karlštejn s odjezdem ve 14 hodin 15 minut odjede od nástupiště číslo 4 jižní část. Vlak Eurocity číslo 335, linky X7, dopravce České dráhy do stanice Tábor, České Budějovice a Sumerau s odjezdem ve 14 hodin 21 minut odjede od nástupiště číslo 5, jižní část. Prosím pozor, vlak z důvodu výluky ukončí výstup do stanice Sumerau. Cestující jedoucí do stanic v úseku Freistadt a Lilhaufamo použijí náhradní autobusovou dopravu ze stanice Rybník. Sledujte informace dopravce. Service EX7 operated by České dráhy do Tábor, České Budějovice and Sumerau, departing at 14:21 will depart from platform number 5, south section.